Dne 7. června 1574 za primase Martina Cejpa z Peclínovce byla z milodarů obyvatel uprostřed západní strany Velkého náměstí v Hradci Králové zahájena stavba Bílé věže. Během následujících 6 let na základech 10x10 metrů vyrostla 48 metrů vysoká věž z hořického pískovce. Pak následovala stavba střechy, která několikrát změnila tvar i barvu. Svítívala mědí, bývala bílošedá nebo zelená. Každou změnu pochopitelně přijímala veřejnost s nevolí. Poslední přeměna tvaru přidala roku 1840 věži 20 metrů výšky. V květnu roku 1581 byl slavnostně zavěšen do 4. patra věže impozantní zvon Augustin, vysoký 169 cm a široký 206 cm, který ulil již roku 1509 na náklady obce a měšťanů hradecký zvonař Ondřej Žáček. V Čechách ho velikostí předčí jen svatovícký zvon Zikmund. Hradecký zvon před umístěním na Bílou věž hlaholil 72 roků v nízké dřevěné zvonici na hřbitově u kostela svatého Ducha. Po úderu blesku do věže začalo vedení města pátrat po příčině. Zjistilo se, že zvon s největší pravděpodobností nebyl posvěcen, což tedy na žádost městského magistrátu učinil roku 1705 biskup Tobiáš Jan Becker. Roku 1585 začal na Bílé věži Hradečanům odměřovat čas orloj. Zhotovil ho hodinář Vavřinec z Nového Města pražského. Dne 1. října 1829 byl uveden do chodu nový orloj, který zkonstruoval a ručně zhotovil Josef Božek. Stroj s kyvadlem dlouhým 440 cm ovládal 4 ciferníky o průměrech 600 cm, každý s minutou rafí dlouhou 336 cm, hodinovou 260 cm a číslicemi vysokými 80 cm. S hodinami na Bílé věži byly odjakživa potíže. Dlouhých 238 let až do roku 1829 měli takzvaný celý neboli český ciferník rozdělený na 24 hodin. První hodina na něm začínala západem slunce. Koncem 19. století se už silně zpožďovaly a v roce 1923 je zastavil blesk. V roce 1929 polávala vichřice i rafie. Nad renesančním portálem Bílé věže je vytesáno latinské heslo císaře Maxmiliána II. Deus providibit vigilandum tamen. Vedle českého překladu Bůh bude prozřetelným, přesto je třeba bdít, se v literatuře vyskytují překlady volnější, například i při vší prozřetelnosti boží my bdíme.